Teď se s vámi na všechny tři honilo hlavu, když jsme prohrávali 1-0. Tak. Výsledek otočit a věřili jsme v tom, že naše síla je v tomhle tom, že nás to jen tak nezlomí. Myslím, že se jak říká brát, akorát už to je takový náš nešvar, že bohužel vždycky dostaneme gól ze standardky a prohráváme na 0, ale dneska jsme si ukázali, že máme na to už kolikrát jsme to dokázali vyrovnat nebo otočit a dneska jsme zase dokázali, že si myslím zasloužím. Máme 3 body! Ja si myslím, že horšie ako ten prvý gól na 0-1 bolo dostať na 2-2. To bol horší pocit. No, to vtedy sa nám asi tou hlavou myhlo x zlých vecí, takže tam sa ukázal charakter, lebo keď sme dostali na 1-0, mali sme ešte dosť času, takže, ale dostať na 2-2, tak to už bolo horšie. A teraz sa ukázala naša sila, že už koľko zápasov doma sme boli lepšie a len sme remizovali, tak dneska nám to konečne vyšlo. Takže máš pravdu pořádné, protože já jsem si mačkal likovou nerovnou. Já jsem psal ten první gól. Já vůbec nevím nic, co tam Já v soudí nevíme, co tam bude popsal. prvý gól asi ho dal najskôr skoro Šísol, len ono sa odrazilo od tyčka, išlo stále po brankovej čiare, takže najbližšie k nemu bol on. Potom tam išiel Hockney do šmykačky s brankárom, ale tá lopta nebola stále za tou čiarou, takže oni ju stále držali na čiare a ja som to asi trocha len pretlačil a tá lopta len prevalila sa za čiaru a už sme sa radovali. On tam byl krtek. Děkujeme, No takže jedna otázka na Dušana. Bylo ti trošku líto, že tě vystřídali? Nevěřil jsi trošku na hat-trick? Ja som sa pýtal, lebo ja som zdravotne nebol 100% v poriadku a už som cítil, že tomu mužstvu viac nemôžem dať, mal som problémy cez týždeň zdravotné, takže preto ja som sa pýtal asi to. Chlapi, já jenom ne otázku, ale spíš takovou radu. Než 10 ran vedle, spíš 10 do branky. Děkuji, to je vše. Otázka. Ano? Já jsem se chtěl zeptat, když jste vedli po poločase 2-1, jak to vypadalo v šatně? Udržet výsledek nebo hrát dopředu furt a to? Tak to mě zajímalo šatně. v šatně jsme si řekli, že nezalezem, protože jsme chtěli hrát aktivně furt jako první poločas. Takže si myslím, že jsme nezalezli, ale Slávě samozřejmě na nás vlítla, protože měli určitě bouřku v kabině, takže jsme to trošku stáhli, ale myslím si, že jsme pořád byli aktivní, akorát pak jsme dostali do Bílova na 2-2 a těch 10 minut po tom góle nebylo z naší strany dobrý, ale po těch 10 minutách jsme si řekli, že na to vlítneme a že dáme ještě gól a vyhrajeme. Ano? Já mám dotaz na Dušana. Dušane, dáš v Jablonci gól? Hat-trick! Dušane, nejlepší 2. On nám to řekne. No budem sa snažiť, no tak spravím všetko preto, aby sme z toho Jablonca doniesli konečne 3 body, tak keby som mal gól, tak to je bonus navyše. Tak keby som to vedel, tak vám to poviem už teraz. Když nedáš 2, tak, nebo teda když dáš 2, tak to musíme, že dneska nebyl hat-trick teda. Ja budem šťastný, keď dajú chalani gól a vyhráme, takže... Je poslední tady to. Dušane, šel by si na penálku, kdyby se kopala dneska? Určite, 100%.